Takže čau a vítejte po letní pauze zpátky na potítku. Doufám, že jste si tak nějak užili prázdniny a vítám tady taky všechny letošní maturanty, kteří panikaří předčasně. A pokud zase někoho nenapadne zrušit maturity, tak se časem vrátím i ke klasickým středoškolským rozborům. Teď zrovna na mě čeká kvůli povinnostem z Patreonu eh, Valtaryho Egyptian ale dnes si ještě uděláme dílo čistě pro zábavu a budeme si povídat o pirátech. O těch skutečných, ale především o těch literárních. A těmi skutečnými nemyslím ty politické, ale ty, ty, karibské. A když jsem si na tenhle díl zjišťoval informace teda o skutečných historických pirátech, tak jsem se mimo jiné podíval i na dva dokumenty. Jeden od National Geographic a druhý od Netflixu. A u obou mě zaujaly hnedka jejich první věty. A rozhodl jsem se, že ten dnešní díl od nich budu tak nějak odpichovat. Alespoň v téhle první části, kdy budu mluvit o dějinách pirátství. No a začít můžeme u toho dokumentu od National Geographic. Můžete se na ně mrknout na YouTube a je, myslím, moc pěkný, zvlášť pokud vás zajímá, jak vypadal běžný život běžného piráta. A ten dokument začíná ten typický vypravěč dokumentů a jeho hluboký hlas slovy Piracy. It's as old as the sea itself. A to sice nejspíš nebude tak úplně pravda, něco mi říká, ale když tedy pomineme tu očividnou nadsázku, tak ano, První dochované záznamy o pirátech pochází ze stejné doby, ze které pocházejí první dochované záznamy. Tečka. A zajímavé je, že třeba mezi Féničany se jednalo o zcela běžné uznávané povolání, ale staří řekové už odsuzovali piráty jako zprosté zloděje. A své piráty tedy měly všechny civilizace, které ovládaly moře plavbu. V Ázii byla spousta slavných pirátů. Existovali ve středověku, starověku, v novověku, a kolem břehu Somálska a několika mála dalších chudých zemí přežívají piráti dodnes. Ale co se budeme povědat, když se řekne piráti, tak nevím, 99% všech lidí se vybaví piráti z Karibiku. A tomu jednomu zbývajícímu procentu nejspíš Sandokan. A piráti z Karibiku, tím jako nemyslím nezbytně ten film s Johnny Deppem a Orlandem Bloomem a Keirou Knightley, ale spíš ty skutečné historické piráty, kteří loupili v Karibiku a v Mexickém zálivu. V tom takzvaném zlatém věku piráctví, někdy na přelomu 17. a 18. století, především po skončení války o španělské dědictví, tedy po roce 1714. Protože když tato válka skončila, tak jednak došlo k oslabení španělských pozic ve střední a severní Americe. A co bylo ještě důležitější, tak o práci přišly tisíce námořníků, tedy lidí, kteří často neuměli nic jiného, než se plavit na lodích a bojovat takže pirátství pro ně znamenalo celkem logickou kariérní volbu. A kromě toho řada pirátů předtím už pracovala jako tzv. korzáři, že? což byli piráti, kteří na to ale měli papír od krále nebo od královny a sloužili jako jedna ze složek té námořní války. Protože pokud to chápu správně, což není jisté, tak armádní flotila nemohla utočit na kupecké lodě a oslabovat tím obchod v koloních, ale korzáři to dělat mohli. No takže jediné, co se pro ně později změnilo, bylo to, že když se z korzáru stali piráti, útočili na všechny lodě, bez ohledu na to, pod jakou vlajkou pluli. I když i tady byly výjimky, třeba že Benjamin Hornigold odmítal útočit na anglické lodě. Ale i tohle se pak začalo měnit, když se na anglický trůn dostal Jiří I, hanoverský, Němec, očividně, podle jména, který neuměl ani slovo anglicky. A v, v téhle době Tedy po roce 1714 jo, vznikla ta slavná Pirátská republika v Nassau a v téhle době působili asi nejslavnější Piráti všech dob. Jo, mimo jiné Charles Vane, Benjamin Hornigold, Henry Jennings, děvčata jo, Anna Bonneyová a Mary Readová. A samozřejmě taky dva zřejmě nejslavnější Piráti vůbec, kteří do velké míry vymodelovali obraz Piráta, jak ho známe dnes. Do velké míry mytologický obraz o tom budu vlastně mluvit ve zbytku videa. A mám samozřejmě na mysli Samuela Bellamyho, známého jako Černý Sam, nebo kníže Pirátů, jo? The Prince of Pirates. A potom Edvarda Týče nebo Edvarda Teče, kterého nejspíš znáte pod jeho uměleckým pseudonymem Černovous. A když říkám, že zrovna tíhle dva měly asi největší vliv na dnešní modelovou představu karibského Piráta, tak každý z nich představuje vlastně protipol toho druhého. Samuel Bellamy se považoval za karibského Robina Huda. Choval se laskavě k zajatcům, pokud to nebylo úplně nutné, tak nezabíjel, měl sociální cítění, kořist rozděloval mezi posádku rovným dílem. A co je nejhorší, a zavání to melodramatem, tak se zřejmě do piráctví pustil z donucení, aby vydělal peníze na věno pro svou bohatou vyvolenou. Samozřejmě ji ho nechtěli rodiče dát, protože byl chudák, tak si chtěl piráctvím vydělat. A ona po jeho smrti navíc zešílela a měla snad být obviněná z čarodějnictví. I když tohle všechno jsou nejspíš příběhy bližší fikci než realitě. O tom ostatně taky budeme ještě mluvit, že zdrojů z téhle doby prostě není moc. A zvláštně o pirátech pocházejících z chudých poměrů. A už vůbec ne o jejich milenkách. No a Černovou ten zase představuje, aspoň v té mytologické rovině, miho opak. Jo, v kulturní paměti se drží obraz Černovou jako děsivého piráta s dlouhými vousy, do které si svazoval pomocí barevných vztužek a úmyslně vytvářel ďábelský obraz i tím, že na sebe při bitvě věšel různé prskavky nebo co, aby to vypadalo, že se z něj kouří. A kterému při jeho poslední bitvě museli zasadit přesně 20 sečných a 5 střelných ran, než konečně spadnul k zemi. Na druhou stranu ale existují i záznamy o tom, že to byl možná jako relativně laskavý muž na piráta, který s oblibou citoval latinskou poezii a některé jeho kruté činy byly výsledkem toho, že mu ke konci života vlezl na mozek syfilis. Nevíme. No a z dvou pirátských protipólů, Černého sama a Černovou se, myslím, pramení i rozpolcený obraz pirátů v umění. Kde máme na jednu stranu piráty Kladěse, kteří bojují proti systému nebo kvůli různým milostným důvodům. Třeba ten Sandokán, Byronův kapitán Konrád, nebo třeba právě že William Turner z Pirátů z Karibiku, ten je inspirovaný v Černém Samovi úplně očividně. Že? Ať už s hledem, anebo prostě tím, že to je taky takový la relativně laskavý pirát, který se k tomu řemeslu dostane z donucení kvůli své milostné aféře. No a na druhé straně máme piráty inspirované spíš Černovou kapitána Flinta ze Stevensonova ostrova pokladu, jo, kapitána Húka z Petra Pana. A vlastně do této kategorie, že můžeme šoupnout Fešáka Jacka ze série Borderlands, Mimochodem, když už je řeč o videohrách, tak asi zkusím na Twitchi nějakou hru s pirátskou tematikou, jen co dohraju divoký hon. Že ona nabízí se Assassin's Creed Black Flag, ale třeba něco ze série Monkey Island, co uvidíme. No ale teda uh, zmínil jsem pirátský dokument od National Geographic, jeho první větu. No a stejně zajímavý začátek má i série hraných dokumentů od Netflixu. Stracené no, království pirátů se to jmenuje. A mám z toho mimochodem takový hodně Rozpolcený pocit z toho dokumentu, protože na jedné straně je to fakt pěkně natočené, pěkně zahrané, dobře to vypadá a je v tom spousta zajímavých informací. A na druhou stranu je to fakt ale těžce ideologicky ovlivněné a progresivismus z toho stříká tak moc, že to zarazilo i mě. A to jsem sám celkem hodně progresivně smýšlející, evidentně. A kromě toho tam některé mluvící hlavy říkají vyloženě nepravdivé nebo těžce spekulativní věci, které vydávají za fakta i když ve skutečnosti jenom konstruují nějaký narrativ. Ono o téhle sérii od Netflixu by se dal udělat samostatný díl, že bych se zase po dlouhé době vrátil ke své sérii umění jako nástroj útlaku a propagandy. A úplně nejlepší je část, kde má Černovou z proslov o tom, jak jsou si všichni lidé rovní a že pokud jde o něj, tak věří, že Bůh může být Černoch nebo dokonce žena. A hele, Černovou směl sice jeden čas jako svého důstojníka Černocha, Black Caesar se jmenoval, ale úplně běžně obchodoval s otroky. Rozhodně to nebyl žádný bojovník proti rasismu. No. Ale pokud jste to teda neviděli, tak to rozhodně stojí za nějaké tři hodiny vašeho času. No ale teda k tomu začátku toho dokumentu. Jo, tam zase ten vypravěčský hlas říká, že piráti měli demokracii a osvobozovali otroky, brali mezi sebe ženy, černochy, indiány a míšence, a že to kvůli tomu byli vlastně skuteční pravotci dnešních Američanů. A to je, myslím, celkem zajímavá úvaha. Především, když vezmeme v úvahu i tu odvrácenou stranu Ameriky, o které mluví asi nejhlasitěji Noam Čomský. Tedy, že můžeme použít Piráty jako charakteristiku Američanů v tom smyslu, že za těmi svými vznešenými ideály demokracie a rovnoprávnosti raz i pohlaví, jakkoliv iluzorní, ať už u Pirátů nebo v Americe, takže skrývali to, že to byly praxprostí zloději a vrazi a teroristi, maskující se nějakými ideály, které vnucovali i těm, kteří oni nestáli. A to myslím stačí na úvod o tom, kdo byli skuteční piráti. A teď se můžeme podívat na to, jak jsou reprezentovaní v umění. A no, především v literatuře. A no, taky jaké vnější faktory měly vliv na podobu jejich literární reprezentace. No a zřejmě první piráti mají malé kamel v Robinsonově Kruzo od Daniela Defova. Ovšem zcela zásadní je kniha na pomezí mezi fikcí a literaturou faktu. A její autor je jistý kapitán Charles Johnson, Nevíme, kdo to byl. Uvažuje se o tom, že to byl pseudonym opět Daniela Defoua. A ta kniha vyšla krátce po konci Zlaté éry Pirátů v roce 1724. Tuším, že Černovou spadnul 1720 a to byl poslední velký pirát. A v překladu se ta kniha jmenuje Všeobecné dějiny loupení a vražd nejproslulějších pirátů. Jsem se naučil na a s touhle knížkou je celkem problém v tom ohledu, že nikdo moc neví, jak moc si můžeme brát vážně jako historický pramen a do jaké míry se jedná o fikci. Že na jednu stranu obsahuje historicky doložená fakta a vzhledem k tomu, že některé detaily přímo z palub různých pirátských lodí jsou doložené z více rozdrojů, tak je skoro jisté, že autor knihy byl buď sám pirát, což by teda z autorství diskvalifikovalo a očividně, anebo že aspoň vyspovídal řadu skutečných pirátů. No ono jich zůstalo hodně naživu, protože v rámci strategie proti pirátství. Myslím, že v roce 1717 král jako vyhlásil amnestii, ale to je jedno. No a na druhou stranu, ale kniha obsahuje i piráty vymyšlené kompletně a pochází z ní různé pirátské mýty, které se v literatuře i jiných médiích drží dodnes. Jo, není třeba pravda, že by piráti zakopávali své poklady na pustých ostrovech. Oni to vždycky prochlastali, to, co vydělali. Je S jedinou výjimkou Williama Kida. Přesto ale v každém druhém dobrodružném románu filmu nebo videohře sledujeme hrdiny, jak se hodní s mapou za nějakým pirátským pokladem. Že? A mýtus je i to, že piráti měli mluvící papoušky, nebo že své zajatce nutili chodit po prkně. Zároveň ale z té knižky pochází i některé typické pirátské charakteristiky, které neodmyslitelně patří k literárním pirátům a vycházejí z reality. Jo, mimo jiné to, že piráti měli často pásky přes oči a dřevěné končetiny, protože amputace prostě byla všelek na všechna poranění. A nebo že za trest vysadzovali námořníky na opuštěných ostrovech. Tohle byl prý skutečně zcela běžný trest, tedy že vysadili piráta na ostrově a dali mu jenom lahé, frumu, pistoli s jedním, dvěma náboji, tedy aby se mohl v poklidu opít a zastřelit, což byla očividně lepší varianta, než umřít hlady a žízní. A mimochodem několik pirátů tenhle trest přežilo, i když asi jenom zlomek. Že? No a kromě toho ten náš fiktivní kapitán Charles Johnson e, ve své knize spopularizoval i vlajku s lepkou a skříženými hnáty. Jo, jejíž různé variace opět používali i skuteční karibští piráti. E, každopádně kniha Všeobecné dějiny pirátů se očividně zakládá na výpovědích skutečných svědků, tedy pirátů nebo jejich obětí. E, na druhou stranu ale obsahuje prostě různé přibarvené příběhy nebo vyložené výmysly. Jo, konečně takhle to dopadne vždycky, když pracujeme s nějakými svědky. Že? Protože oni zapomínají nebo si vymýšlí, ať už proto, že se chtějí ukázat v lepším světle nebo prostě chtějí vyprávět zajímavější příběh. A tahle kniha byla ve své době strašně populární, ale do literatury se jinak Piráti moc nedostávali. No, změna ale přišla ve stejnou dobu a na stejném místě, jako v případě prakticky veškeré žánrové literatury, a sice mezi britskými romantiky na přelomu 18. a 19. století. No, tohle už si taky pamatujete z jiných dílů. Romantice napsali první detektivky, první postapokalyptické básně, první horory, první příběhy o upírech a tak dále. A stačí vám, myslím, jenom středoškolský přehled o anglickém romantismu, abyste si domysleli, proč byli piráti populární zrovna tady. Jo. Jednak to má vyloženě prozaický důvod v tom, že skoro všichni slavní piráti byli angličani. Ale co je důležitější, tak romantismus si idealizoval lidi z okraje společnosti. Rebeli, vyvržence, ty titány, kteří se postaví většinové společnosti a jejich příběhy končí tragicky. Protože zkrátka William Kidd, Černovous nebo Samuel Bellamy byli i v realitě, že jo? Ultimátní romantičtí hrdinové. Všichni pocházeli z chudých poměrů, byli to zločinci, kteří ale měli nějaké charisma a byli to i vynikající válečníci a mořeplavci a všichni skončili tragicky. A opět u Černého sama tomu všemu ještě přidává ten jeho příběh nešťastné lásky, jo? Mary Halletové. No a tak v Byronově poemě Korzár z roku 1814 třeba sledujeme pirátského kapitána Konráda, jo, muže zavrženého společností, který chápe sám sebe jako padoucha nebo antihrdinu a je popsaný jako záhadný a samotářský muž. Jo, úplný strašný lesupán. No a pirát Konrád zautočí jo, na palác Paši Saida a všechno jde podle plánu když tu Konrád uslyší nářek žen vězněných v harému a rozhodne se je osvobodit, jenže tím se zdrží a umožní tím tomu Pašovi vlastně znovu zorganizovat své jednotky a ten Paša pak zabije většinu pirátů a Konráda uvězní. Otrokyně jedna, Gulnar, se snaží Konrádovi pomoct, propašuje do jeho cely nůž, aby mohl Pašu zavraždit, ale to samozřejmě kapitán Konrád odmítne, že jo? protože by to bylo nesportovní a nečestné. No. A nakonec zabije toho pašu samotná otrokyně a spolu s Konrádem se vrátí k němu domů, kde zjistí, že Konrádova manželka zemřela žalem. A nabízí se happy end, že si vezme tu Gulnar, ale Konrád v romantickém stylu radši volí život o samotě. A poéma je zakončená moc krásnými verši. He left a Corsair's name to other times, linked with one virtue and thousand of crimes. Hmm. A tady vidíte, že tenhle narrativ vlastně daleko spíš odpovídá typickému romantickému příběhu, než těm pirátským příběhům, jaké máme zažité dneska. Jo, neodehrává se v Karibiku, ale v Egejském moři. Větší část děje se odehrává na pevnině a chybí typické znaky piráta. Jo. Jaký ten mluvící papoušek a páska přes oko nebo zakopaný poklad. Jo, hned pět let po Byronově Korzárovi pak vyšel historický román Pirát od Syra Voltraskota, který se ale taky odehrává v Evropě a nenacházíme v něm žádné velké pirátské kliše. Ostatně je to v rámci rozsáhlého skotova díla spíš jako méně známý a méně úspěšný text. Ale revoluci v pirátské literatuře způsobil jako obvykle náš revolucionář žánrové literatury Edgar Allan Poe a jeho povídka Zlatý Skarabeus, ve které hrdinové v Americe pátrají právě po pokladu Willy Makida. A opět si všimněte, jak se nám tu opakují vzorce z jiných žánrů, jo? tedy v dějinách piráctví. Nějaké téma se okrajově objevuje v celé historii literatury. V Homérové odiseji se mluví o Pirátech, v Robinsonovi taky. Myslím, že Večer tří králový začíná tím, od Shakespeara, že tu loď o, potopí Piráti. No a pak přijde romantice romantici a vytvoří díla, která považujeme za zakladatelská pro žánr, i když nejsou úplně typická. Pak je trochu upgradeuje Edgar Allan Poe a na přelomu 19. a 20. století se objeví první dílo, které už zcela určuje žánrová pravidla což je v našem případě zmíněný Stevensonův ostrov pokladu. Jehož antagonista, kapitán Flint, je zcela očividně reflexí Černovouse. A očividné je to už proto, že třeba jeden z jeho důstojníků se jmenuje Israel Hand, což byl skutečný Černovousův námořník. No a ve stejném roce, jako ostrov pokladu, začaly vycházet taky Salgaryho romány o malajském pirátovi Sandokanovi. A opět stejně jako u jiných žánrů, tak 20. století už je takových knih plné. No, v současné době se pak mísí i s dalšími žánry, takže máme samozřejmě zombie piráty, a pirátské detektivky a vesmírné piráty a piráty žijící ve fantastických světech, ale také relativně seriózní historické pirátské romány. No a asi bychom si teď měli zkusit položit a zodpovědět otázku, z jakého důvodu vlastně piráty tak rádi využíváme v umění i v popártu. Co je na nich tak lákavého a jak moc v literatuře pokřivujeme jejich obraz? No v první řadě je v kulturní paměti dodnes silně patrné to dědictví romantizmu, no, tedy je zájem o nějaké postavy z kraje společnosti, no, loupežníky nebo vrahy. No, zároveň je myslím, extrémně lákavé prostředí, ve kterém operovali. No, protože co si budeme povídat, Karibik je fakt krásné místo a pro mě osobně je prostředí lodi taky hodně lákavé, protože nám zkrátka umožňuje nahlížet nějaký mikrosvět, no, izolovaný od zbytků skutečného světa. No, jsme v prostředí, za kterého se námořníci nemůžou žijou, jen tak odejít, takže pro spisovatele nebo filmaře od dramatiky je snadné rozehrávat mezi postavami různé komplikované mezilidské vztahy. No, důležitá je pak také estetika, kde zkrátka lepka se skříženými hnáty je cool a ta spousta cetek, zvířata, opice nebo papoušce, dřevěné nohy a pásky přes oči, bambitky dalekohledy, to všechno prostě dobře vypadá, ať už ve filmu nebo na papíře. A několikrát jsem už zmiňoval ty dva archetypální protipovoly pirátů. Černovou se a sama Belomeho. A právě tato rozdvojenost různým tvůrcům umožňuje pojímat piráty v mnoha různých variacích. A můžou nás neustále něčím překvapovat. Jo, běžní jsou jak zlí a zákeřní piráti, proti kterým musí hrdinové bojovat, tak ale i dobráčtí piráti, nebo piráti popletové. Jo, a čím to je, že u jedné společenské skupiny máme takové množství rozdílných stvárnění? Já osobně bych řekl, že je to proto, že existuje určitý aspekt piráctví, který je většině lidí skoro jako automaticky sympatický. A sice nějaký společný odpor proti boháčům. No, obzvlášť těm, kteří k penězům přišli nepoctivě. A taky odpor vůči šlechtě a jiným autoritám. Proto má konec konců každý národ svého Robina Huda a Juru Janošíka nebo Rumcajze. No, zkrátka dějiny ukázaly, že nenávist chudé většiny proti bohaté menšině je celkem zásadní motor lidských dějin ať to bylo, že zestup marxismu nebo dějiny nenávistí k židům, i současný odpor ke korporacím a miliardářům. Zkrátka, jak pravila Maria Antoaneta, když nemáte na chleba, jste boháče. A jenom malá historická odbočka, abych tohle ještě nějak odůvodnil. Já jsem minulý týden četl takovou moc zajímavou studii o vztazích mezi slovenskými židy a křesťany v 19. století. A autor té studie tam mimo jiné napsal, parafrázuju jenom, že vztahy mezi nimi byly nadstandardně dobré protože východoslovenskí židi byli stejně chudí jako křesťani, takže neměli potřebu se nenávidět navzájem a radši společně nenáviděli boháče. Jo? Tedy na rozdíl od jiných regionů, kde zkrátka židé často, že jo, díky lichvě, tvořili bohatší společenskou vrstvu. Jo? a přesně tenhle problém resentimentu vůči boháčům zkrátka představuje jeden z typů pirátství. Jo? asi nejslavnější pirátský monolog patří opět černému Samovi Belamimu a je skoro určitě autentický. I když ne doslovně, samozřejmě. Jo, protože ho nemáme od nějakého anonymního zdroje, ale přímo od jeho adresáta. Jo, okradeného kapitána Bíra, který očividně neměl potřebu Bellamyho vykreslovat v nějakém lepším světle. Zničil mu voť. Jo. A cituji teda ve svém volném a neumělém překladu. A prostě ta pirátská hantýrka se hrozně blbě překládá. Že jo, to... ah, jo. Uh, Cituju. Ti darebáci nás očerňují. Dělají z nás padouchy. Přitom je mezi námi a jimi jenom jediný rozdíl. Oni okrádají chudé a zaštiťují se přitom zákony. My okrádáme boháče a jediné, co nás chrání, je naše vlastní odvaha. Neměl by se slépe, kdybys byl jedním z nás, než aby slízal zadky těm vydřiduchům, jen aby mohl vydělat na chleba? Konec citace. A tohle prostě na hodně lidí působí, že? A když tenhle přístup spojíte s romantickou zápletkou, a tu zmiňovanou estetikou, uznejte, že vytvořit sympatického piráta není zas takový problém. No, a kromě toho se k tomu přidejte problém kolonialismu. Samozřejmě nikdo se nebude zastávat pirátů, kteří okrádali a vraždili nějaké prosté obchodníky nebo pasažéry jejich lodí. Ovšem pravda prostě je, že koloniální systém raného novověku bylo čeré že? ze kterého se civilizace kompletně nevzpomatovala dodnes. Otrokárství, feudalismus, genocidy různých původních obyvatel totální likvidace Astécké a Inské říše, nemluvě o jejich severních sousedech, kteří se asi nemohli ani pořádně bránit. Že? Všechno tohle jsou prostě skvrny na historii euroamerické kultury piráti ve své idealizované formě představují jistou formu dizentu. proti feudalismu stavili demokraci. Kořist mezi sebou dělili rovným dílem, pouze s tím, že kapitán dostal dvojnásobek, což ale ve výsledku bylo hodně malý rozdíl. Pokud tam bylo 50 pirátů a ukradli že o 50 nějakých stříbrných pohárů, tak všichni dostali jeden, a pirát dostal dva. A pokud nebyla posádka spokojená s kapitánem, demokraticky ho mohla se sadit. Pokud měl být člen posádky potrestaný, musela trest odhlasovat nadpoloviční většina posádky. A opět kapitán neměl víc hlasů. Piráti měli dokonce jakýsi systém zdravotního a sociálního pojištění. Když někdo z nich v bitvě přišel o Končetinu, tak mohl zůstat na lodi, i když nemohl bojovat a dělalo se dál o kořist. a oproti otrokářství a rasismu stavěli relativní rovnostářství, i když jsem říkal, že to nebylo tak jako jednoduché. Ale občas jsme se sebe přijímali černochy a indiány, míšance i ženy. I když tady jsme opět spíš na té idealizované rovině. No. A navíc jim dodává na sympatích nejspíš i to, že prakticky vždycky dopadly špatně. Buď zemřeli v bitvě, nebo se utopili, nebo nakonec skončili na šibenice. Pokud vím, jediná výjimka ze všech slavných pirátů byl Henry Jennings, který měl dost rozumu na to, že využil té zmíněné královské amnestie pro piráty, kteří se rozhodnou registrovat a vzdát svého řemesla. Jenže u něj byl zase rozdíl v tom, že to byl bohatý plantážník, takže se měl kam vrátit a nakonec zřejmě dožil na Bermudách jako respektovaný slušný občan. I tady ale prostě vidíte ten problém se společenskými vrstvami. No a pokud jde o ty nešťastné konce, tak tady bych chtěl zmínit ještě jeden pěkný postřeh z toho dokumentu od National Geographic. Asi sice, že ti piráti, které všichni známe, byli v podstatě luzři. Všichni fungovali nějaké 2-3 roky maximálně a nakonec dopadly špatně. Málo toho ale víme o těch rozumných pirátech, kteří okradli dvě tři lodi, rozprchli se po karibských ostrovech a měli nejspíš solidně vydělán. No a co je pro mě nejzajímavější, tak to je prostě ten fakt, že příběhy o pirátech jsou očividně přibarvené a idealizované. Aspoň ty příběhy z protagonistů belamyovského typu. Zároveň ale nejspíš nemůžeme říct, že by byly kompletně falešné. Zkrátka se do určité míry zakládaly na pravdě. A když teda přehmoříme oči nad některými očividnými zločiny, není vůbec problém stvořit sympatického literárního nebo filmového piráta, bojujícího za relativně vznešené ideály, který má ale zároveň jako určité znaky toho žillišáckého archetypu toho vychytralého člověka, který je extravagantní, vtipný, charismatický, ale zároveň nemá problém sem tam někoho podrazit. Jo? A to, to z něj totiž na druhou stranu dělá uvěřitelnější a i zábavnější charakter. Jo? Protože Mirky dušíny nikdo nemá moc rád, že? co si budeme povědat. Všichni máme radši rychlonožku. Jo? na druhou stranu ale nemají tvůrci problém vytvořit i ten jeho protipol. Toho děsivého Černovouse nebo Charlesa Vejna, který byl ve skutečnosti mnohem horší člověk než Černovouse. Protože, co si budeme povídat, piráti byli v první řadě zločinci a teroristi. A ve skutečnosti nebojovali proti feudalismu, rasismu, sexismu, kolonialismu ani sociální nespravedlnosti. Ale prostě jen připadávali obchodníky, protože se jim nechtělo dělat žádnou náročnější práci, než okrádat bezbrané lidi. Navíc na širém moři s tisícovkami ostrovů, kde bylo o dost těžší je vypátrat, než v nějakém lese u, u No a atraktivní téma je to i proto, že většina z nás by se nejspíš chtěla podívat do nějaké krčmy v Nassau a Port Royal nebo na Tortuze. Ale mnohem příjemnější je to ve filmu nebo v knize, protože ve skutečnosti by tam většina z nás přežila tak možná 10 minut. Že? A celé to pirátské téma, jakožto to odraz reality, je aspoň pro mě tak strašně atraktivní, taky proto, že prostě nemá, není ani potřeba ho okořeněvat nějakými motivy z sci-fi a fantazy a jiných žánrů. Přijde mi, že Belamy nebo Černovou jsou ve svém přirozeném prostředí mnohem zábavnější než nějakí vesmírní piráti. Ale na druhou stranu nic proti vesmírným pirátům, protože když se přidržíme toho pravidla, že piráctví je tak staré jako oceán sám, tak pokud vytvoříme fikční svět, ve kterém létají vesmírné lodě, tak je prostě logické, že tam, kde jsou lodě, jsou i piráti. A to je myslím pro dnešek všechno. Dejte vědět, jaký jsou vaše oblíbení piráti, oblíbené knížky s pirátskou tematikou, nebo dejte vědět, kterou pirátskou hru si můžeme zahrát na Twitchi. Při té příležitosti bychom si pak mohli o tomhle tématu popovědat mnohem víc do hloubky, Protože mě tohle téma tak pohltilo, že jsem si dělal výzkum, který by vystačil na 10 dílů botítka a mohl bych i podrobněji rozebrat z témata, kterým jsem dnes nevěnoval moc prostoru, nebo jsem je příliš zjednodušil. A jinak to znáte. Jestli se vám video líbilo, dejte like, odběr, sdílejte a komentujte, podpořit nás můžete na Patreonu, kde získáte přístup do našeho Discordu a k desítkám bonusových epizod, především o filozofii a starší literatuře. A to už je pro dnešek asi fakt všechno. Ahoj!